Dnes se podíváme na stavební pozemek v Občově. Pozemek uvidíme v širším kontextu okolí. Čím dneska vidíme? Zkusíme tady toho zvíře, toho vlka nejradši. Jo. Tak, to se těším. Dobře, tak. Náš let začíná nad Suchodolem. Vpravo vidíme školu, teď střed obce a zvolna se točíme podél silnice směrem Občov. Teď už je pod námi Občov a vlevo se vydržují parcely, o které máme zájem. Jsou vytýčeny bílými plachtami, to jsou takové ty bílé tečky. Na tu parcelu vlevo zapomeňte, tu už se mezi tím stačili prodat. Stáčíme se podél silnice a letíme směrem na Příbram. Za lesem vidíme skládku Pichce, na které je fotovoltaická elektrárna. Už jsme nad křižovatkou s Evropskou. Teď se točíme nad komínem nemocnice a prohlížíme si průmyslovou zónu. Přes kruhový objezd a Evropskou se dostáváme zpátky na křižovatku a tentokrát poletíme po druhé straně směrem zpátky k Občovu. Na pozemek se podíváme blíže, nejdříve od severu směrem na jihozápad a následně od jihu směrem na sever. Pozemky se mi tak líbí, že jsem si tu jeden koupil.